Dobrý den, vítejte při sledování dnešního videa. Dneska si uděláme takový jablečný dezert se šlehačkou. Je čas dozrávání jablek, takže se to i časově hodí. Takže tady jsem si oloupala a nakrájela na takové drobnější kousky tři jablíčka, tři. Můžete dát na tohle množství dvě větší nebo tři menší. Já mám nějakový menší, takže tři. Ty si dám do kastrůlku. Zaleju je citronovou šťávou. Ty citronové šťávy mám dvě lžíce. Dám tam místo cukru jednu lžíci medu. Tak, přidám tam 5 hřebíčků a 1 celou skořici. Nechám to na mírném ohni podusit, ale ne tak, aby se ta jablka rozvařila. Jenom prostě mírně podusit. Občas se na to podívám, promíchám to a nechám to dusit. Mezitím si ušlehám šlehačku, to vám asi ukazovat nemusím, to si umí ušlehat každej. Takže já to teď nechám povařit a jdu na tu šlehačku. Vařila jsem ta jablka asi 3 minuty, mezitím jsem si udělala šlehačku. Takhle to vypadá, nejsou rozvařená. Jsou tak akorát. A teď to nechám vystydnout. Takže si to takhle odstavím. Tady si dám do misky část té šlehačky, kolik budu potřebovat na ten dezert. Takže si tam dám takhle tu část a zlehka do toho vmíchám vlašské ořechy, nastrouhané vlašské ořechy. Takže takhle tam dám jednu lžíci a zlehounka to takhle do té šlehačky zmíchám. Myslím, že bych tam mohla ještě jednu přidat. Takže dáme ještě jednu. Tak a takhle to hezky promícháme. Ještě tam přidám trochu citronové kůry. Trochu nechám na ozdobení. A to tam jenom takhle trochu zapracuju. Tak a teď budu čekat, až vystydnou ta jablka. Tak, jablka vystydla. Takže to nandám na talíř. Pokusím se bez těch hřebíčků. Tady ho musím vyndat. Tam šátram rukama. Tak, tady mám taky jeden, dáme si to takhle hezky na talířek. A ozdobíme si to. Teď tam přidám tu šlehačku.
Musím podívat, jestli to vidíte. Teď tam přidám takhle tu šlehačku. Nebudu to nějak zvlášť dělat sáčkem. Prostě tam dám tu šlehačku lžící. Tak, posypu to ještě trochu ořechy. Posypu to citronovou kůrou. A zapíchneme tam na ozdobu takhle třeba dva takové proužky jablíčka. Tak a tím máme desert hotový. Je to výborný, je to v podstatě bez cukru, protože si tam dává ten med, v tom už cukr je, ale je podstatně zdravější. Takže já vám děkuju za komentáře, děkuju za lajky, děkuju za odběry. Jo, ještě jsem zapomněla, když mluvím o tom medu, tak se to ještě takhle může trochu ozdobit tím medem. Tak, tady jsem pokecala talíř. Jako klasika u mě. Tak, je to zdravé a je to chutné. Takže děkuju za odběry, děkuju za lajky, děkuju za komentáře a těším se na příště.